Dámy a pánové, já jsem moc ráda, že vás můžu přivítat tady na otevření parkoviště u fakultní nemocnice. Nebudu to sama za sebe dlouho prodlužovat a rovnou předám slovo jako prvnímu panu primátorovi Alexandru Hrabálkovi. Dámy a pánové, já se s dovolením, já zůstanu u tohoto hromadného oslovení. Já jsem hrozně rád, že se nám tady tato akce podařila. Její geneze byla možná trošku složitá, na druhou stranu možná až velmi jednoduchá, ale v každém případě podařilo se nám zrealizovat stavbu, i když o ní mluvíme jako o stavbě dočasné, která může vyřešit na určitou dobu nebo pomoci řešit parkování u fakultní nemocnice, což je dlouholetý a velký problém, který trápí občany města a nejenom občany, ale vlastně všechny, kdo přijíždějí na ošetření, na vyšetření, popřípadě na hospitalizaci do naší fakultní nemocnice. Je to 200 míst nebo něco více než 200 míst, ale já vždycky říkám, moře je skapek a buďme rádi, že máme aspoň tady toto a můžeme pracovat na záležitostech dalších. Já věřím, že nemocnici jsme udělali radost, že ji snad aspoň trochu vytrhneme ten z paty. O využití toho parkoviště budeme dále jednat. Předpokládáme, že jenom dočasně je to parkoviště volné, že tady bude jednoho dne závora a parkoviště bude zpoplatněno, ale ani ne tak proto, abychom na tom parkovišti vydělávali velké peníze, ale proto, aby se skutečně stalo parkovištěm pro pacienty, popřípadě pro zaměstnance a nestalo se parkovištěm záchytným pro lidi, kteří přijíždějí do Hradce za prací tady z této strany směrem od Vysoké a od Pardubic. Já když jsem před lety nastupoval do funkce ředitele fakultní nemocnice, tak jsem mimo ty medicínské problémy říkal, že jedním z největších problémů fakultní nemocnice je problém parkování, takže se budu velmi snažit ho řešit. Léta to trvalo bez patřičné odezvy nebo realizační odezvy, až v posledním roce se nám podařilo dosáhnout toho, že město udělalo velmi vstřícný krok a aspoň provizorně nám pomohlo s výstavbou takovéhoto parkoviště. Ta ploše, která je bohužel limitovaná územním plánem křižovatky Mileta a vším ostatním, takže to nemohlo být větší. Ale přesto je to pomoc. Je to pomoc, která je pro pacienty, je to pomoc, která bude pro zaměstnance. A i když zdánlivě 200 nebo 200 něco v míst je málo, abyste měli představu, my potřebujeme řádově asi 2,5 tisíce parkovacích míst, tak i 200 jsou dobré, jak říkal jeden kolega, který pomáhal lidem ve velmi špatných životních situacích, kde není nic, i málo je mnoho. Tak i to málo tady bude mnoho pomáhat tomu, aby se dalo trošku lépe parkovat. Já chci hlavně vyjádřit poděkování nejenom realizátorům, ale především městu a jeho vedení, že udělali pro to všechno, aby se to podařilo v takhle poměrně historicky krátké době. Doufám, že i další kroky, které chceme dělat, se nám budou v tomto směru dařit. Děkuji ještě a doufám, že budeme pokračovat úspěšně dále. Chtěl jsem říct jenom tolik, že pevně doufám a věřím, že tohleto provizorní parkoviště bude skutečně provizorní, protože já si pamatuju celou genezi, ne protože bych byl tak starý, ale že jsem se okolo toho hodně dlouho motal. Tady v roce 2010 měl stát parkovací dům. Ten parkovací dům měl v té době, kdy jsem ho dělal, tak měl 825 míst. To by bývalo bylo trošku lepší než těch 200. Nicméně doufám, že se to přesto někdy podaří zrealizovat a ta situace pro tu fakultní nemocnici se ještě daleko víc změní. Děkuji. Nám bylo ctí provádět tohleto parkoviště, měli jsme na to 3 měsíce. 3 měsíce jsme dodrželi i přesto, že zde tady byly nějaké více práce. Poprali jsme se s tím a říkám, ať vám plocha slouží. Asi takhle. Děkuji.